Zmizel mi sval mezi palcem a ukazovákem. A přišla podivná únava. Víte, člověk se učí stále, ale nejvíc mi pomohla Deniska rodina a přátelé, potom stále hledání správné cesty a smyslu života. Paradoxně je v mém úhlu pohledu dnes jen málo co handicapem. Třeba jen moc mluvit, natož hýbat končetinou je obrovský potenciál. Ale chápu i ty, co se zhroutí kvůli vybitému mobilu. Psalo fakt hodně léčitelů. Ano. Ten říkal, zaplatíte nám částku a já vás zbavím všeho špatného z karmy i do všech budoucích životů. Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafičko. Viděla jsem film, který mě naprosto dostal. Možná někteří mý kolegové budou naštvaní, nebyl to jejich film. Možná někteří režiséři na mě budou naštvaní, no tak oni mě stejně neobsazují, takže to je jedno, ale viděla jsem film, který si myslím, že byste měli vidět všichni. Film se jmenuje Naděje až do konce, režírovala ho Veronika Stehlíková a jsou v něm prostě hrdinové. Je tam i bolest a je tam i naděje. A je, my máme štěstí, my máme velký štěstí, že v našem párovém speciálu o lásce, máme pár, který opravdu tu lásku prožívá, já si myslím, že až na dřeň. Já skoro, víte co, já fakt vlastně nemám slov. Já skoro nevím, kdo dokáže žít tu lásku tak, že my všichni ji cítíme. Já ji prostě tady z toho páru cítím. Manžele Mikulášovi, vítejte. Dobrý den. Já jsem z vás krásný opravdu. Krásný den. Já jsem z vás, opravdu nadšená. Miki, Deniso, já jsem se do vás tak trošku zamilovala po tom, co jsem viděla. Tenhle ten dokument, po tom, co jsem viděla rozhovory s váma. Vy jste pro mě vzor, opravdu jo, a díky vám si myslím, že všichni můžeme věřit tomu, že láska je. Láska prostě je. Tak, ale my než se dostaneme k vaší lásce, která tak nějak jako vznikla v čajovně, co jsem si tak jako načetla, byla velmi rychlá, velmi živelná, tak musíme divákům vysvětlit, proč Miki sedí v invalidním vozíku, proč má dýchací přístroj. Možná, že Mikiho naši diváci ještě nevěděli. Miki má totiž nemoc, která zní už jenom ty tři písmenka zní vlastně hrozivě. ALS. Jak dlouho žijete s ALS? 5 let. Kolik Miki mu bylo, když tuhle tu diagnózu uslyšel? 40. 40. Je to obvyklý věk pro tuhle tu nemoc? Někdy se říká, že na ní často, nebo že tu nemoc často dostávají sportovci, bývalí sportovci, ale pak, co jsou jako různý studie, tak vlastně tou nemocí může onemocnit kdokoliv. Spíše to jsou vyšší ročníky, ale jsou i pacienti kolem 20 let. Mimochodem, hodně lidí se mě ptalo, když jsem říkala, že s váma jdu na rozhovor, že se mám zeptat, jestli už se ví, z čeho tahle ta nemoc vzniká. Bohužel neví. Právě jedna třeba příčina, co se říká, že by mohlo být bývalý vlastně vrcholový sportovci, protože Miki byl profesionální fotbalista, ale jako není to nikde jasně stanovený, jako jsou tam lidi, kteří nikdy nesportovali a tu nemoc mají taky, takže my vlastně jako nevíme, no, co bylo příčinou nebo spouštěčem nebo některé druhy ty nemoci jsou dědičně, takže to mají v rodině, ale tady to není, jako tam se dělali nějaký testy pro vyloučení, že to není zrovna dědičná forma. Mm-hmm. Takže se neví. Vůbec. To se neví. Z urputnosti. Že člověk tak se snaží urputně pracovat a žít, že může tahle ta nemoc? Někdo to vysvětlovali, že jaký druh pacientů dostává třeba Alzheimera, jaký druh pacientů dostává Parkinsona, jaký druh pacientů dostává ALS, ale myslím, že se taky zase nedá úplně ze všeobecnit, že to jsou taky jako teorie.
Podstatný na téhle hnusné nemoci, nezlobte se na mě, a mně se prostě fakt nelíbí, že tak jí budu říkat hnusná, tak je to, že se nedá léčit. Je to tak. Dá se zpomalit průběh? Nedá se, no, něco, určitý věci jsou, které můžou trošku zpomalit ten průběh, ale vlastně není na to žádný lék. Je jeden druh léku, který vám zpomalí tu nemoc o 2 až 3 měsíce. Ale má takový vedlejší účinku, že vlastně asi jako ani nevyplatí ho brát. Nebo já nechci říct, že se nevyplatí, protože jsou určitě pacienti, kteří ho berou a dělají jim třeba dobře minimálně, nějaký placebo tam působí, ale kdyby aspoň vám dali třeba 2-3 roky, ale 2-3 měsíce, to je prostě vlastně taky jako smutný. Takže říkají, že třeba yoga pomáhá, dýchací cvičení se dělají, potom protahování, masáže a to je všechno. No. Není to jako, když máte rakovinu, kde vám přesně řeknou, teď půjdete tady na tu léčbu, tady na tu, tady vlastně nemáte nic, spustí vás z nemocnice, řeknou vám, šetřete se, není žádný lék, najděte si prostě nějaký, já nevím, organizaci, kde vám pomůžou a jediný, co vlastně, že musíte schánět materiální pomoc, finanční pomoc. A jako není nic jiného. Postupně odumírají všechny svaly na těle, takže ten člověk se přestává hýbat a jsou formy, že buď první odcházejí končetiny, nebo dolní, nebo horní, anebo vlastně dýchací cesty a mluvit přestává ten pacient. Takže myky mu přestaly fungovat první ruce, chodil ještě a už mu nefungovaly ruce. A někdo přestane první chodit a někdo chodí a nemůže mluvit. Je to, ale ty svaly postupně odumírají všechny a zůstává plně zachováno vědomí. Takže ten pacient si všechno uvědomuje, všechno vnímá a postupně se nemůže hýbat kromě očí. Kromě očí. To jsou vlastně z mozku nejde informace ke svalům. Aha. Vy jste hnedka na začátku léčení našli ALSU, což je velmi důležitá společnost, nebo velmi důležitý spolek. Já jsem třeba, když jsem se připravovala na tenhle rozhovor, tak jsem zjistila, že na Slovensku nic takového nemají. Že tohle je velký štěstí pro ty stovky pacientů z ALS a jejich rodiny. Jak moc vám vlastně tenhle ten spolek pomohl? Co všechno pro vás udělal? Pomohl nám hodně. ALSA je jedinou organizovanou pomocí pro nás nemocné i pečující. Mnohokrát nám pomohli a pomáhají, jak můžou. Moc si toho vážíme, jejich snaha pomoci všem je až neuvěřitelná, bohužel ne všichni si toho váží. Ale je to tak náročná situace, tak chápeme, že to někoho semele a přestane být soudný. Někdy začne i ubližovat. Už to pociťujeme sami. Znáte to sama ve svém oboru? ALSA je skvělá a jsme rádi, že o ní můžeme mluvit. To já chci právě, abyste o ní mi řekli co nejvíc, protože mě by zajímalo, co tam třeba dělá za lidi. To jsou dobrovolníci nebo... Ano, přesně tak, je to spolek srdcařů. Aha. Oni většinou mají své povolání ještě vedle, logopedi, psychiatři. A vlastně ten spolek založili a ve volném čase se věnují pacientům, zadarmo to dělají. Prostě neuvěřitelně ten spolek dokázali vytvořit z ničeho. My když jsme je kontaktovali, tak oni fungovali asi teprve 2-3 roky, takže ještě vlastně to moc měli málo lidí, málo peněz. A postupně se to rozjelo, bylo zatím neuvěřitelný úsilí těch lidí, co tomu věnují čas. Oni prostě jezdí třeba na výjezdy po celé republice, teď už mají koordinátory, ale prostě bylo, že si svým osobním autem prostě jeli třeba do Ostravy za nějakým pacientem, aby se na něj podívali jako úplně neuvěřitelně, protože tady to vlastně nefunguje u nás v nemocnicích, že někde to tak mají, prostě třeba Dánsko, nebo to, jakmile máte diagnózu, tak vás hned pošlou do nějaké ordinace, kde vám řeknou, na co všechno máte nárok, všechno vám vyřídí, no. Někdo vám něco řekne a u nás nic, že jo, takže... Počkat, tady se dozvíte diagnózu a... Jdete domů. Jasně. A doma si to načteš na Google, nebo jako... Jo, přesně tak. No a právě ředitelka Eva Bezuchová, ona je logopedka a v nemocnici se setkávala s těmito pacienty, protože oni právě přestávají, nebo i hůř začínají mluvit, jak jim odcházejí svaly. A
Oni vlastně vůbec nevěděli, co s nima a kam chodit a co jim doporučit, takže se o to začala víc zajímat a její kolegyně založila tenhle spolek, protože její tatínek umřel taky na ALS, ale nějak byla pryč mimo, takže to po ní asi Eva nebo spolu to tak nějak jako začali se tomu víc věnovat a vytvořili neuvěřitelnou organizaci, která vlastně jediná zastřešuje tady pacienty, podává informace, pomáhá, třeba mají půjčovnu pomůcek. Když potřebujete nějakou pomoc, podporu, mají i infolinku a dělají jednou ročně nebo dvakrát ročně i setkání pacientů, takže mají toho jako spoustu. A chápu to tak, že to není důležité jenom pro ty pacienty, ale i asi pro jejich blízký, co? Takovýhle spolek. Tak, no. Každopádně, vážení, můžete se podívat na to, co ALSA dělá a můžete ALSU podpořit. Tady nám běží, někde tady nám běží titulky o DMSkách a samozřejmě se podívejte i na stránky zsalsa.cz. Niky, jaký jste měl dospívání? Jaký jste byl? Toto období bylo věnováno především sportu. Vše bylo celou rodinou zaměřeno na kariéru fotbalisty. Naštěstí jsem si našel i karate. To mi dalo ještě jinou perspektivu pohledu. Škole jsem moc nedal, ale kdybych věděl o tom, že mám dyslexii a podobné komplikace a věděl, jak si s tím poradit, asi bych byl dobrý student. Nyní to dohání. No jo, tak jednou to přijít muselo. Takže fotbalista, takzvaně kopačka. A Mikymu se dařil ten fotbal, že jo? Nicméně pak přišlo zranění. Miky, jak jste se jako vyrovnával s tím zraněním? A vůbec s tím poranění koncem? Kolene, 5 operací a ta hlavní k tomu nepovedená. Aha. Byla možná přípravou na dnešek. Naštěstí jsem našel nový směr, a to věnovat se zdraví převážně sportovců. A mohl jsem se více věnovat bojovému umění, k tomu jsem našel cestu k józe a akupunktuře. Mám rád harmonii mezi tradičními způsoby a moderní vědou. Velmi těžká otázka, je to hrozně nepřenosná zkušenost, ale kdybyste mohli nějak nám vysvětlit, jak probíhal ten fyzický progres té choroby a jak se s tím srovnává psychika? Zmizel mi sval mezi palcem a ukazovákem. A přišla podivná únava. Víte, člověk se učí stále, ale nejvíc mi pomohla Deniska, rodina a přátelé, potom stále hledání správné cesty a smyslu života. Paradoxně je v mém úhlu pohledu dnes jen málo co handicapem. Třeba jen moc mluvit, natož hýbat končetinou, je obrovský potenciál. Ale chápu i ty, co se zhroutí kvůli vybitému mobilu. Ha. To rána. Jako, ale já jsem taky jako nevěděla ani, co se za nemoc, že jo, teď si říkám, jak to nemůže být pravda, jako. A oni nám to nenapsali do těch papírů, vlastně my jsme jediný nám říkali, šetřete se, a dali nám ten lék na tu nemoc, ten, co prodlužuje život o 2-3 měsíce. A tak já jsem si rozbila ten příbalový leták a vlastně až z toho, z těch, co tam píšou, tak jsme to jako dovodili, že vlastně to je tady ta nemoc. A ty jsi se nějaký ptal, víte, jestli to je stejná nemoc, jako měl Gross, a oni řekli, že ano. Ale neřekli nám prostě ani jako ALS, nebo jako, nic tam nezaznělo. Oni jako si vlastně jsou taky v šoku, že tam mladý člověk, sportovec, a mají mu sdělit tady tu diagnózu, tak ještě čekají prostě na nějaké další testy. Jenomže tahle nemoc se nedá nějak diagnostikovat, než tak, že vy vlastně vyloučíte všechny nemoci, který můžete mít, jako na to není žádný, že by vám vzali z krve nebo z ničeho. Oni vám udělají testy na, já nevím, prostě na asi různou, jako roztrušenou sklerozu, prostě všechno vyloučí. A když vlastně vyloučí všechno, tak je to ALS. Což je, že takže jako někdy ani tu diagnózu prostě nevíte dlouho, u nějakých starších lidí už se asi ani nediagnostikuje, protože ten člověk se prostě přestává hýbat, že jo, tak když je mu 70, už často člověk ani, nebo ty prostě v nemocnici nezjišťujou. Jak dělat před dětma, že se nic neděje? No, to právě nejde. Jako nám, tak klukům, když byly 2 roky, tak to jim ještě nevysvětlíte, ty to nějak nevnímali a prostě, že jo, jakým přítomným okamžikem, tam je vlastně jako jedno, co.
Ale jinak i co nám vlastně jako psychologové a psychiatři radili, tak omluvit s nima otevřeně o té nemoci, říkat jim prostě, že tatínek něco nemůže, nebo vlastně, že je nemocný, a neslibovat jim, že se uzdraví, protože oni v tom vlastně pak žijou, a pak když k tomu nedojde, tak to mají celý život v sobě, že vlastně k tomu nikdy nedošlo a že jsme jim slíbili něco, co ne. Takže se snažíme s nimi mluvit otevřeně a mluvíme s nimi i o smrti. To taky uvědomění si smrtelnosti toho člověka, že jako říkáme, že kdokoliv z nás může umřít i dřív než Miky, a prostě, že ta smrt tady je, a tak nějak se s nimi o tom snažíme mluvit otevřeně. Jo, ale jako by spíš vzít tu sílu na ně, protože oni fakt jsou taky akční. Prostě v těch dvou letech jako to každý běžel druhým směrem, že jo, to bylo. A no, tak nevím, jako člověk někde jako tu sílu asi najde, prostě najde nějaký ještě záložní zdroj. A pojďme si říct léčbu, protože ze začátku člověk doufá, že na něco přijde, ne? Jakože že zkouší bylinky, čínská medicína proběhla, předpokládám, akupunktura, to možná dotyčka, ne? Léčitele. Se nám i ozývalo spousta léčitelů. Takže se pracovalo s energiema, s kamenama, se vším. No, ale to musíte, jako tonoucí se stévla chytá, no? A teď oni nám píšou, já vás vyléčím a vlastně vy si musíte nějakou selekci, do čeho chcete jít, protože tam jsou i spousta léčitelů a někteří byli fakt jako divný, víte, třeba řekli, jako zaplatíte nám tady tu sumu a já vás vyléčím. Zbavím vás všeho, prostě to bylo fakt jako... Tak co nejšílenější? Indie proběhla. Indie proběhla. Do Indie jel na měsíc za léčitelem, to bylo a ten šílený. Taky sliboval, že uzdraví? No, ten říkal, že tam měl jednu takovou pacientku, ale že pak odjela do Ameriky, takže už od ní neměl zprávy vlastně, jak to dopadlo, ale ten tam léčil jako ty ajurvédští lékaři nebo léčitelé vlastně léčí jako úplně neuvěřitelně. Tam jdou jako dítě, který se nehýbe, že jo, a on tam s ním něco jako provede. Zajímavé. A oni odcházejí a hýbou se, jo, takže to bylo vždycky ho každý den potřeli nějakýma bylinkama a bahnem a pak vlastně už jako moc si nechodil, musel si dojít domů. A teď to bylo ještě fakt někde ve středu Indie, kam nejezdí žádný turisti, takže tam byl jediný bílej v celý té vesnici a nechtěli ho ubytovat v hotelu, protože tam ubytovala jenom Indy. Takže prostě musel bydlet na nějaký ubytovně, kam byly schody, že jo. Teď už jako mu ty nohy nebo ruce ti nefungovaly, že musel každý den s tím bahnem ovázaný vyšlapat ty schody nahoru, prostě do nějakého toho šíleného plesnivého pokoje a pak se to zase nemohl sundat, víte, to bylo jako, no, přežil to, vrátil se, byl jsme trošku strach, ale jo, tady to bylo šílené. Kmenový buňky. To nám taky nabízeli, ale zrovna v tu dobu, když jsme se dozvěděli diagnózu, tak jezdili pacienti na kmenový buňky a u nás to bylo stopnutý, ta léčba, a byla pak nějak aféra těmi, co to tady poskytovali, takže vlastně pak jsme už do toho nešli a nevím, jestli to prodlouží trošku jako život. Pak jsou ještě třeba studie v zahraničí a tam většinou chtějí jako třeba mladý pacienty, kteří se ještě hýbou, aby tam byla nějaká perspektiva toho jako třeba lepšího, vlastně já nechci vyléčení, alespoň nějakého třeba zpomalení. No. Ale to my jsme ani nějak nestihli nebo nějak jsme to nehledali. A kmenové buňky jsme taky neskoumali. To stojí spoustu peněz, ta léčba. To jsou jako statisíce. Psalo fakt hodně léčitelů. Ano. Ten říkal, zaplatíte nám částku a já vás zbavím všeho špatného z karmy i do všech budoucích životů. Už se nic jako nestane, ten byl divný. Pak jeden ten byl takový, kouřil v hospodě, si ho potkal, věděl, dával ti nějaký bylinky, to taky bylo vlastně nějaký divný, jako se člověk řekne, prostě nevypadal moc, jako, že by nějak žil zdravě a měl někoho léčit. A já nevím, co takže jsme zkoušeli různé jako věci a teď už jenom pravidelně dělám akupunkturu, jogové cvičení, to si děláš asi sám, věď? Meditace, občas se ještě prostě připojuje na nějaký meditace, děláme celá rodina jednou týdně meditaci, my se vlastně jako spojíme do takového kruhu. Teďka si byl s nějakým tím indickým léčitelem zase, že jo, spojený přes nějakou videokonferenci, takže ten taky dělal meditaci. A ještě kamaráti taky zařídil zase z Ameriky, víš, přes nějakou léčitelku meditace, takže tak jako občas se dělají jakože za někoho. Nohama na zemi. No, člověk musí být nohama na zemi, jinak by vlastně mohl dát jako spoustu peněz za něco a pak zjistit, že to nefunguje.
Miky, stihnul jste si splnit svoje sny a případně čekají vás nějaké sny? Máte sny? Naprostou většinu snů jsem si splnil a mám spousty dalších, ale hlavní je dobré životy pro Denisku, naše děti, celou rodinu a přátele i je samozřejmě mým snem uzdravení. A co vy, Deniso? Já jsem měla spoustu snů a ten život mě vede trošku jinam a musím asi teda přijmout, že se mám učit trošku něco jiného. Existuje Bůh nebo něco takového? Tím, že věda zná sotva 1% vesmíru, je jasné, že nás něco převyšuje. Když si uvědomíme jen tu rozmanitost, je to neuvěřitelné. Pan Jiří Grygar říká, že všichni jsme z uhlíkového atomu hvězdného prachu a zas jím budeme. Já považuji nevěřícího člověka za věřícího ateistu. Ha. Je fakt, ten Miky ho hrozně bojí, Miky. Jo. Už si zase pípáme tady. No, on jak se začne smát, tak aha, má jinou, najednou zase jako jinou dechovou frekvenci a začne ten alarm pípat. Jo, takhle. Takže když Miky pípá, je to dobrý. Denise, co vy? Jak to máte s Bohem? Já vím, že to je taková jako intimní otázka, promiňte, ale já nevím proč, ale mám prostě pocit, že vy byste měli vědět. No, tak my jsme oba jako z ateistických rodin a postupně si tu cestu hledáme. Mm-hmm. Jo. Jako určitě věříme. Rodina, ti jsou věřící, chodí do kostela, Vládíková rodina. Mm-hmm. A my ne, ale věříme. A ptá se člověk někdy, proč to dělá? To je ten Bůh, ta energie, nevím, něco, proč je to ta karma? Nebo se tím neunavuje? Tak někdy asi jako by člověk se chtěl za to. Teď jsem se načetla knížku Bílá voda a když tam čtu, co ty jeptišky a to mi prostě na to jenom řeknou pán dal a nic, prostě neřeší to. Jako. Takže prostě asi to tak má být a my se na všem snažíme hledat něco pozitivního, takže když to tak nevypadá, tak jako i tenhle stav nebo jako nám přináší spoustu krásných okamžiků, plno lásky, milých lidí, a jako, takže záleží asi, jak se na to člověk podívá. Ono zvenku to vypadá možná smutně, možná někdo řekne, takhle bych žít nechtěl, to je strašný, jako jak to takhle můžete zvládat, a vlastně možná v nějakých ohledech, když k nám chodí, jako v mých očích lidí, kteří mají všechno, jsou zdraví, mladí, bohatí, já nevím, mají děti, co všechno, můžou mluvit, hýbat se a jsou nešťastnější než my. No právě. A proto si myslím, že je hrozně dobře, že dáváte to svědectví. Protože my bychom to měli všichni slyšet, tohleto. Tak to je tak neprofesionální se takhle tady rozeřvat. Teda opravdu k vám přijít na návštěvu a odcházím opravdu teda, styďte se oba dva, i vy, Miky. A ne, že budete pípat a smát se mi. Tak. Ne. Sluší vám to. Zajímá mě, jak jste se seznámili. Po tréninku karate jsme byli v čajovně pod Nuselskými schody. A najednou vešla bytost v červených šatech a sedla si k vedlejšímu stolu a já všem kamarádům řekl, že tu si jednou vemu. A na nic jiného už nemyslel, než na ní. Jo, takhle. Takže vy jste byla v plánu takhle. Vy jste neměla šanci. Moje verze. Vešla jsem, nikoho jsem neviděla. Odešla jsem a vlastně jsem vůbec nevěděla, že tam někdo byl. On už si mě bral a já jsem se ještě ani nevšimla. To tak je, no. Prostě s váma Miky chodil malinko díl, než vy s ním, no. No a co vás tak jako nejvíc zaujalo, Miky, na Denisce? Mám poměrně intuici a zamiloval jsem se do jejího stavu vědomí, inteligence a půvabu, byla a je pro mě dokonalá. Je, no. No a co vy, Deniso? Co vás zaujalo na Miky? Láska, kterou umí rozdávat, otevřenost, a smysl pro humor, spousta věcí, jakože si, že
Jsem nepoznala člověka, který umí rozdávat tolik lásky. Mm-hmm. A vlastně nestydí se za to. To je jako takový chrlič. Jak vypadá takový váš normální den v tuhletu chvíli? Každý den je jedinečný. Tak nemám běžný. Ale asi nejčastěji se probouzím jako první. Tak než vstanou ostatní, protože spíme pohromadě. Se věnuj sám sobě od cvičení meditaci posunu vědomí. Uzdravování. Poté, když mě Deniska posadí k počítači, se věnuji studiu, učím se třeba jazyky, šachy a věci, o které se zajímám, i třeba stále bojová umění i taktika či psychologie ve fotbale. Často si píšu s hráči i trenéry a vzájemně se obohacujeme úhly pohledu. Sem tam musím napsat článek či něco podobného, pak odpoledne si rád poslechnu audioknížku nebo kouknu na film či seriál, většinou v jazyce, který studuji. Pokud je rodina doma, poslouchám, co dělají. Miluji, když jsme pohromadě. Samozřejmě péče o mě je velmi náročná, rozhodně se nenudím. Si neumím představit, jak vypadá ten běžný den, co se týká právě jakoby péče o Mikyho. Vy teda pracujete, chodíte do práce, anebo jste s Mikem celý den a staráte se o něj? Záleží podle toho, jestli máme pomoc. Třikrát týdně chodí sestřičky na 6 hodin, takže v tu dobu já můžu jít do práce. Já nejsem zaměstnaná, takže tam nemusím být od do. Takže se to podle toho přizpůsobuju. A když jsem doma s Vládíkem, tak o něj většinou peču. Znamená nakrmit, oblíknout, posadit a vlastně veškerou činnost, kterou si ten člověk jinak vykonává, musíte vlastně vykonat za něj. Každý pohyb, poškrábání, vlas spadlej, bolavý rameno, prostě pohnout nohu. A někdy to je jako dobrý, tak někdy vydrží hodinu, dvě a někdy prostě člověk musí vlastně furt konstantně něco dělat, odkašlávat, odsávat, hlídat přístroje, nastavovat něco, že jo, někdy bolí tělo, takže furt jako měnit pozici. Co se týká výživy, ta je sondou zaváděna do těla? Mhm. Že jo, máme sondu vlastně pek do břicha, tak tím se dává jako tekutá strava, mhm. Ale ještě trošku může přijímat pusou. Super. A Vládík je takový velký labužník, takže si to užívá, jako že zmrzlinu nebo... Je to, musí to být všechno ve formě purinku nebo taky jako kašovitá, takže by si dal třeba něco a do něčeho se zakousit. A to nemůže tak, ale aspoň si dala zmrzlinu a nějaký jogurt. Ten dýchací přístroj, neumím si to představit, o to je nějaká péče nebo to je taková jako bezúdržbová věc? No tak ten přístroj samotný, ten se jako jednou za rok dělá nějaká revize a celkem snad funguje. Musí se hlídat, aby byl na nějaký zdroj elektrický k tomu. A hlavně se musí kontrolovat, že to má všude spoje, tak aby to, protože to třeba někdy jenom zavadíte a ono se to odpojí. Takže vlastně tady pořád musí někdo být 24 hodin. Musí někdo být do kontroly, aby se ten přístroj nevypojil. Z toho, že jsem šla jenom dolů po schodech a než jsem to šla nahoru, tak se prostě vypojil, ale prostě on se jako dusí, že jo, 3 minuty, jako nedýchá. A musí se ještě vlastně jako odsávat, odkašlávat, tak to vyžaduje. A právě tady můžou být jenom zdravotní sestry s ARIPem, se specializací na ty ventilátory, takže se nedá ani sehnat jako jen tak nějaká pomoc, jako že by kdokoliv, a oni se lidi i bojí, no, jako nechtějí jako o takového pacienta pečovat, takže třeba osobní asistenty ty tady nemůžou být, nebo no, to je složitý. No, je to složitý a pardon, ale a zase budu indiskrétní, ale i drahý, ne? Jako zaplatit ARIPovou sestru je drahý, jakže vlastně nějaký ty hodiny nám proplácí pojišťovna. Pak ještě máme vlastně sestřičku a nějakou asistentku, který chodí, ale jakoby byla by potřeba třeba sestra na plný úvazek tak jako člověk nezaplatí, že jako by platil sestru na plný úvazek, aby dostával to, co dostává v nemocnici, to by musel platit třeba 50 000 měsíčně. To je strašně moc peněz, ale myslím si, že třeba i ta umělá výživa je drahá, nějaký třeba potravinový doplňky to a tak. To nám to dává, to proplácí pojišťovna, takže to docela jde. Léky se tam taky moc neplatí, ale vlastně platíme různý jako masáže, protahování, akupunkturu, tady ty všechno, jako když chceme nějaký to hlídání, asistenci, tak to si všechno musíme jako na to platit a ty přístroje jsou drahý.
No a předpokládám, že zase tolik nepracujete, abyste to mohla táhnout. Takže pomáhá rodina? Pomáhá rodina, přátelé, kamarádi. Aha. Vždycky, když jsme něco potřebovali, tak se najednou objevil někdo a řekl, já vám to zaplatím. Jako on, totiž Vládík, má neuvěřitelné množství kamarádů a přátel. On celý život pomáhal. Prostě všem pomáhal. Jako nezištně, kolikrát ho ta pomoc stála víc, než prostě dělal třeba sbírku na charitu a zaplatil na to víc, než kolik vybral. Jako tyže. A ty lidi si to pamatujou a doteď chodí a prostě pomáhají nám zpátky. Takže je to jako neuvěřitelný a my díky tomu fungujeme. To je nejšťastnější okamžik vašeho společného života. Narození dětí. Já vám chci moc poděkovat, že jste vydali takovýhle svědectví, protože si myslím, že pro spousty z nás je to důležitý. Děkuju. Jo, počkejte. Tak já ještě jenom potřebuji, abyste se podívali na stránky zsalsa.cz, abyste se podívali, kam můžete přispět a abyste, až přijdete domů, tak obejmuli svoje nejbližší a řekli jim, že je máte rádi a abyste šli v říjnu na film Naděje až do konce. Jo, tak. Děkuju vám. My děkujeme. Děkujeme.